Hezký den, vítejte u středečních zpráv na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Divadlo Alfa představí oblíbeného hrdinu Kašpárka. Úroda brambor bude nižší. Plzeňské divadlo přináší novinky. Na pátek 13. října vyhlásili hasiči v celé republice Den požární bezpečnosti. K němu se připojí i Plzeňský kraj řadou akcí, které mají u lidí zvýšit povědomí o tom, jak předcházet požárům a jak se při nich chovat. U nejmladší generace začnou hasiči čtením pohádek, a to ve školkách a ve stanicích v Plzni, Rokycanech, Domažlicích, Tachově a v Sušici. Odpoledne v pátek 13. najdete hasiče před obchodními centry, například před Olympií u Globusu nebo u Teska na Rokycanské. V Přešticích budou Open Marketu, v Karlovicích na náměstí a v Rokycanech u Kauflandu. Tady budou hasiči rozdávat informace a letáky o hlásičích požáru a hasicích přístrojích. Zastupitelé města Plzně se až do voleb na veřejném zasedání nesejdou. Informuje o tom magistrát s tím, že původně se mělo zasedání konat ve čtvrtek 12. října. Jeho termín byl posunut o 2 týdny, tedy na čtvrtek 26. října. Začíná se v 9 hodin ráno. Zasedání můžete sledovat i online na stránkách města. Na jevišti divadla Alfa se představí klasický loutkový hrdina Kašpárek. V nové sezóně ho budeme moci vidět hned dvakrát. První inscenaci, ve které bude bavit malé i velké diváky, je maňásková groteska Kašpárek a mumie. Na premiéře se byla podívat i naše kolegyně Barbora Škribová a více se dozvíte v následující reportáži. Tiše, poslouchejte! Ha, ha. Slyšíte to mlaskání? Jo, to tady asi někdo něco moc chutného vaří. Veselý příběh je pokračováním inscenace Kašpárek a Indiáni, kterou Alfa uvedla s velkým úspěchem před 10 lety. Zatímco v první hře se Kašpárek vydává do Ameriky, v této druhé povedou jeho kroky do Egypta. Ta podobnost začíná samozřejmě od jména autora, jímž je brněnský herec a autor Jiří Skovajsa. V obou hrách vystupují některé postavy, které jsou shodné, je to tedy kromě Kašpárka třeba i, jsou to i manželé Škrholovi. V inscenaci je to přiznaný jako pokračování seriálu nebo miniseriálu. To znamená, že jsme přebrali i některé inscenační prvky. Shodný je také nekonečný pás, díky kterému Kašpárek může ve hře cestovat po světě. Zůstává i režisér Tomáš Dvořák a výtvarník Ivan Nesveda. Jsou tam řezbané loutky a důležité je, že všechno je malováno a připraveno, vyřezbáno na absolutní detail, protože diváci sedí v bezprostřední blízkosti, vlastně 2-3 metry od toho hracího prkínka, a také detailně vlastně je teda pojednaná nejen výprava, ale i režie, i herecké výkony. Ohodnotit zbrusunovou hru Kašpárek a mumie přišli ti nejpovolanější. Bylo pěkný. A co se ti líbilo nejvíc? Ten Kašpárek. Jak tam pluvili i s tím Kašpárkem na té lodi. Ta mumie. A nebála jsi se jí? Ne, taky ta mumie. Hezký to bylo. Mumie byla opravdu povedená. Ústřední postavou ale stále zůstává Kašpárek. A být představitelem této role není vůbec snadné. Většinou, když se někde objevuje Kašpárek, tak všechno vorá a nic mu jako nejde. Takže je vždycky jako otázka, jak pojmout toho Kašpárka, aby to jako zároveň byl braný trošku jako pozitivní postava, zároveň, aby tam pořád zůstala lehce nějaká ta nepříjemnost, což já se snažím dělat trošičku tím hlasem. Hrát loutkové divadlo je ale náročné i fyzicky. S vykroucenýma kolenama, do toho je nás tam 5. Musíme se prostě neustále střídat, jo. A do toho ještě jako tu ruku držet 3/4 hodiny nahoře ruku, to prostě je strašný. Bolej mě nohy, bolej mě ruce, rameno mám rozlámaný, ale mám radost. A radost budou mít nepochybně i ti, kdo na novou hru Kašpárek a mumie do divadla Alfa zavítají. Z Plzně Barbora Škribová, Plzeň TV. Letošní sklizeň brambor ukazuje, jak moc se na úrodě podepsalo suché počasí s nepravidelnými dešti. Brambor bude zhruba o 1/5 méně než v loni, za to jejich kvalita je naopak velmi dobrá. Cena brambor na trhu se zvedne jen minimálně. Při nákupu ve velkém zaplatí odběratel za kilogram 4 koruny. Pokud kupujete brambory pro vlastní spotřebu u zemědělců na dvoře, cena je zhruba 8 korun za kilo. Jejich zásoby vystačí až do jara. Není ale vyloučeno, že se cena brambor během podzimu ještě zvedne.
Plzeňský kraj dostane 900 tisíc korun na nákup stavebnic Merkur a Bofin pro střední školy. Peníze poskytne kraji nadační fond podpora technického vzdělávání. Stavebnice poputují do středních škol, které jsou zaměřené na techniku. Těch je v kraji 19. Plzeňské centrum robotiky, které najdete v DEPu 2015, připravilo na sobotu 21. října mimořádné workshopy pro děti. Organizátoři se tak už po třetí připojí do kampaně Evropský týden programování. Cílem je zvýšit povědomí lidí o této oblasti života. Akce se koná od 10 hodin dopoledne do 16:30. Parlamentní volby se blíží, již příští víkend budou lidé rozhodovat o složení nové poslanecké sněmovny. Co je pro obyvatele Plzně v nadcházejících volbách důležité, to pro vás zjišťovala kolegyně Lenka Kočová. Upřímně nevolím, takže nejsou pro mě důležité. No, bude se rozhodovat o tom, jestli se připojíme k východní straně nebo k západní straně. No, zajímá mě téměř všechno, protože mám dojem, že poslední dobou je dost věcí, které by se měly řešit. Je to důležité pro moje děti a spíš noužata. Potřebovali bychom třeba, aby udělali v Plzni obchvat, aby to nebylo takový. A jiný věci, jako jo. Hlavně pro mladí lidi. Aby se stabilizovala Česká republika, vyřešila se otázka migrantů a ekonomika dál zrůstala, no. Asi v něčem, protože já politiku vůbec nesleduju. Nová kampaň divadla Josefa Kajetána Tyla pro předplatné 2018 nese název Vezeme vám hvězdy. Divadlo láká na celou řadu výhod spojených s předplatným, ať už jde o zvýhodněné ceny představení, stálé místo v hledišti nebo abonentku, která slouží také jako jízdenka MHD. Předplatné lze zakoupit nejen v pokladně, ale nově také online. Mezi největší lákadla patří muzikál Donaha. Balet přinese taneční zpracování Manon. Činohra chystá kromě klasiky novou komedii Zácpa a opera se pochlubí novým představením o přeštickém rodákovi Jakubu Janu Rybovi. Integrovaná doprava v kraji se opět rozroste. Změny se týkají především severní části Plzeňska. Vznikne 11 nových tarifních zón, ve kterých mohou cestující využívat plzeňskou kartu. Jedná se například o linky do Úterý, Bezvěrova, Úněšova, Kralovic a dalších míst. Do roku 2019 mají tarifní zóny integrované dopravy pokrýt celé území Plzeňského kraje a zčásti i Středočeský a Karlovarský kraj. V nadcházejícím kole Hetligy se viktoriáni utkají s pražskou Spartou. Zápas na Letné bude jedním z nejsledovanějších duelů 10. kola. Fotbalový klub přináší svým fanouškům možnost dopravy. V neděli vyšle na hřiště soupeře několik autobusů. Místa jsou stále v prodeji. Středeční zprávy jsou za námi. Já vám přeji hezký zbytek dne, děkuji, že nás sledujete a těším se zase brzy. Na viděnou.